Ahoj všem, vítá vás Ondra Bačina a Ondra Bajer. Vítáme vás na kanálu Tesláček TV, kde si povídáme taky o fotovoltaice. Máme tu společně už několik dílů, tohle je 14. konkrétně, o tom, jak si rozumět fotovoltaice, jaký postavit, čeho se vyvarovat, a o tom nejvíc bude ten dnešní díl, čeho se vyvarovat. A to je to, že hodně mi píšete, že zvažujete fotovoltaiku, že máte třeba elektromobil, jak to nejlíp propojit, což je to, čemu jsme se věnovali, ale dneska si chceme povídat o tom, jestli se to opravdu vyplatí každému, protože třeba já mám elektromobil, bydlím v rodinném domě a chci tady s Ondrou probrat, jestli by se to vyplatilo i mně a případně na co bych si měl dát pozor. Takže bude to takový konkrétní příklad ze života. To bude super, pojďme na to. Tak jdeme na to. No, takže já mám opravdu hodně dotazů i od mých patronů, proč prostě nemám fotovoltaiku. Jeden z těch důvodů je, že právě jsem tomu chtěl rozumět, že já jsem ten typ člověka, který chce těm věcím nejdřív rozumět, než se do něčeho pustí. Proto jsem taky se vlastně tady pustil do toho seriálu s Ondrou. A Ondra byl tak hodnej, že se nejenom vlastně se mnou, ale i s námi to podělil. Takže čím víc vlastně Ondra mi toho předává, tím víc toho mu rozumím teďkon. A teďkon bychom si dali příklady vlastně na tom, jestli se to vyplatí a čemu se vyvarovat právě v tom konkrétním příkladě třeba toho mého domu. Ale asi se dotkneme i domu Ondry, protože ten taky tam má nějaký věci, které nejsou úplně ideální. Takže teďkon jako první věc vlastně ta fotovoltaika a elektromobil, to jsme probírali už, jo, tomu jsme se věnovali docela dopodrobná v těch dílech vlastně ohledně toho. Ale na co si vlastně dát pozor ve chvíli, kdy, jakoby, nebo respektive takhle, vezmeme to úplně z toho, že je rozdíl, když stavíš novou nemovitost a když si ji koupíš. Takže já už jsem nemovitost jakoby kupoval, takže tam už si toho moc nevyberu, ale záleží na tom, jak je ta nemovitost postavená? Hele, určitě hrozně záleží. Jo. A jako firmy, které dneska fotovoltaiku nabízejí, tak samozřejmě jsou schopní namontovat to téměř na jakoukoliv střechu, ať už je ta střecha orientovaná na jih, to je asi ideální strana, východ, západ, to je další z těch možných orientací, může to být plochá střecha, jo. Takže namontovat se to dá téměř jako na cokoliv, takže to je prostě relativně v pohodě, ale hrozně záleží na tom opravdu, jak ta střecha vypadá konkrétně, na kterou tu stranu světovou je vlastně orientovaná ta jakoby fyzicky využitelná plocha té střechy. Jo. Protože ne vždycky ta strana, která je orientovaná třeba ideálně na jih nebo ideálně na východ-západ, tak je volná. Jo. Další věc, která tam třeba může být komplikace u těch stávajících objektů, tak to je vedení hromosvodů. Jo. Často ty hromosvody vedou po té střeše tak blbým způsobem, s prominutím, že vlastně pokud se tam dají panely, tak se to navzájem kříží a pak vlastně vznikají věci, které by podle normy vůbec neměly být. Jo. Takže to je třeba další věc, je potřeba dát si pozor na hromosvod, ale k tomu se dostaneme. Každopádně úplně ideální je, když se opravdu barák rovnou staví s ohledem na to, že tam někdy budou nějaký solární panely. To je jako nejlepší. Bohužel většina populace v České republice bydlí ať už v nějakých nájemních domech, v činžácích nebo v rodinných domech, ale už v hotových. Jo. To procento těch lidí, kteří si můžou dovolit vlastně postavit úplně na novo, vlastně nový barák, je jako mizivý. Jo, takže my vlastně i to, Ondro, s čím my dva se setkáváme nejčastěji, je, že někdo píše, že už vlastně má nějakou nemovitost a chtěl by tam někde ty solární panely dát. Jo, takže na co si dát pozor. No ono ještě taky, jako, což je přesně ten případ tady, protože tohle to je dům, myslím, že nějakých 1876, jako znova opravený, že tady byl obrovský požár ve vesnici tenkrát, takže je, jakoby základy jsou určitě ještě starší. A jedna z těch prvních věcí je, že pokud máte takhle starý dům, tak to, co jsem vypozoroval, tak je to, že samozřejmě ty naši předkové nebyli úplně blbí, že jo, a snažili se nějak jako využít samozřejmě tu přírodu k tomu, aby vlastně jako, že jo, v létě tam nebylo mega vedro v tom domě, takže většinou ty domy jako nemají tu nejdelší část střechy na jižní stranu, což je jako první problém s tou fotovoltaikou, že jo, co jsem jako zjistil, což třeba u mě není úplně tak, ale trošku. A druhá věc, že samozřejmě si třeba jako měli rádi v létě příjemné prostředí,
chtěli mít stín, chtěli třeba být i bez komárů, takže zrovna u nás ve vesnici taky máme i symbol vlastně ořecha, takže je tady hodně ořechů a my máme přímo před domem vlastně velký ořech, takže jako je to super na léto, že tady jako není takový vedro, ale co na to říká fotovoltaika? Ta říká, že to je super. Ale Ondro, je to tak, že přesně jak říkáš, jo, ty baráky dřív prostě se stavěly přesně podle těchto pravidel. Často se stavěly tak, aby třeba hlavní vchod nebo vjezdová brána, třeba když to byl statek, aby byla nějak rozumně orientovaná na cestu. Jo. Cesta zase vedla podle toho, kde byl v té vesnici kostel, jo, nebo jak šel svah a tak dále. Jo. Takže z toho vlastně potom plyne to, že když se podíváš jako na fotomapu České republiky, tak většina baráků má ty střechy vlastně orientované úplně blbě. Jo, vzhledem pro tu fotovoltaiku. Jo, má je dobře vlastně v určitý poloze, tak jak říkáš, aby to bylo třeba příjemné na bydlení v té době, kdy neexistovala klimatizace a tak dál, ale potom se na to roubuje blbě. No a samozřejmě, pokud si tam na zahradě vysázíš jakoby ořechovej sad, nebo dedej ože topoli, tak s tím už nic neuděláš. Jo. Tam už pomůže motorová pila. Jo. Ale pojďme se podívat na ten tvůj konkrétní příklad. Já jsem to vytiskl tady z mapy, z fotomapy, a vlastně se podíváme na ten barák, co v něm teď sedíme, tak tady je vidět, že on vlastně není optimálně orientovaný ani na východ, ani na západ, ale ani na jih. Jo, je vlastně diagonálně umístěný na té mapě a že jo, jako klasický má klasickou sedlovou střechu, což je super, to je většinou ten první dotaz, jakou máte střechu sedlovou, prýmá tam něco půjde. Co je blbý, tak vlastně je vidět, že ta největší část té střechy, která je úplně volná, to je tady. Která by byla ideální, jako, že by se tam vešly ty panely. Tam by se toho vešla tuna. No. Tak ta je, jako by ty bys řekl laicky, že je orientovaná samozřejmě na západ, kdyby se s někým bavil po telefonu, třeba to je ta strana západní, no ale ona ta strana je tak trochu spíš jako severozápadní. Jo. Co to znamená? To znamená, že na severozápadní stranu střechy to slunce bude svítit velmi malou část roku. Takže je otázka, jestli tady má vůbec smysl dávat nějaký panely. Bohužel je to ta největší volná plocha, kterou tady máš. Jo. Takže tu bych asi rovnou jako škrtl, možná se k ní pak třeba vrátíme, podíváme, co tady máš dalšího. Nemáš tady čistý jižní střechu, ale máš tady jihovýchod. Hele, jihovýchod je super. Jo, jihovýchod je super, protože vlastně ten ti pomůže, že ráno, když to slunce vychází, tak ono vychází podle ročního období buď to na severovýchodě nebo až na jihovýchodě, tak vlastně se posunuje ta dráha toho východu toho slunce během roku, během ročního období. Takže vlastně, když máš střechu orientovanou na jihovýchod, tak ty většinu těch rán zachytíš. Zachytíš jak ty rána vlastně letní, tak zachytíš i ty rána zimní a baterka, která je po noci vybitá, vytřískaná, tak ji hned z rána můžeš začít automaticky nabíjet. Super, jo. Zároveň to není úplně čistý východ, protože úplně čistý východ by v zimě nefungoval. Jo. V zimě opravdu, když máš absolutně panely směrem na východ, tak oni to slunce vlastně nevidí, protože to slunce vychází příliš nízko a příliš na jihu. Jo. Mm-hmm. Takže tahle orientace, pokud bychom to brali čistě jenom z hlediska orientace, je vlastně úplně v pohodě. Jo. Tohle by šlo. Ta střecha je docela velká, ale vidím tady tři nějaký problémy. A ty tři problémy jsou to, co se vyskytuje jako taky často. A to jsou tyhle ty vikíře. Jo. Je to logický. Prostě barák má nějakou historii. Dřív se bydlelo samozřejmě, že jo, v přízemí, podkroví asi sloužilo třeba k nějakým hospodářským účelům, pak že jo, rodina se zvětšovala, ty jsi měl už nároky jiný. Prostě vznikly tady nějaký přístavby, tím samozřejmě, aby tam bylo světlo a trochu víc prostoru vzdušnosti, tak se tam nasázely okna a tři vikíře, co ale vlastně způsobilo, že ta největší plocha, ta ideální vlastně jihovýchodní střecha, tak je vlastně rozbitá těma vikýřema. Jo. A tam není možný de facto ty panely moc instalovat, protože když ty nainstaluješ mezi ty vikýře, tak jak to slunce půjde po té obloze, tak vždycky jeden z nich bude vrhat stín, pak to chviličku bude fungovat bez stínu a pak až to slunce se zase posune o pár stupňů, tak bude zase vrhat stín ten druhej. Jo. Takže instalovat vlastně solární panely přímo mezi ty vikýře je úplná blbost. Jo. Navíc v podstatě by tam se tvořily, že jo, nějaký hotspoty, jak jsme si povídali zrovna v tom minulém videu, že jo. A taky vlastně by se muselo řešit nějaká ta elektronika za tím, že jo, protože by, kdyby to bylo do jednoho stringu. Optimizery. No, kdyby to bylo do toho jednoho stringu, že jo, ano, tak to by nešlo. Dalo by se to řešit těma optimizérama, jo, což mimochodem já teď optimizéry vidím jako docela často. Dřív to nebývalo, tak 3 roky dozadu málo kdo jako se bavil o optimizérech, jo. A dneska hodně zákazníků najednou si všímám, že v těch nabídkách ty optimizéry mají buď to Solar Edge, pokud kupují systém Solar Edge, nebo Tigo. Jo, Tigo je jaký univerzálnější, ten funguje s jakýmkoliv střídačem. Solar Edge, jenom se Solar Edge střídačem. A jako říkám si, jestli ten důvod není právě ten, že čím dál tím víc to chtějí lidi, kteří nemají optimální podmínky. A proto tam teda ty firmy musí dávat ty optimizéry, ale to ti nezachrání. Jako jo, to ti trochu ti to pomůže.
ale pokud je to jako vyloženě špatný od A do Z, jo, tak ten optimizer už to jako nezachrání. Hmm. Jo. Tady je ten problém, že opravdu kam by se to vešlo. Tady máš tu pravou stranu té střechy, která je relativně volná. Tam by šli dát třeba panely vlastně jakoby ve formátu landscape, jak to je, naležato. Na šířku. Na šířku, jo. Takže šlo by tam dát třeba 4 panely na šířku nad sebe, ale to je málo, jo. To je málo nejenom výkonově, to by mělo i s těma nejlepšíma panelama dneska, by to mělo asi 2 kW, 2 kW píky, jo, což jako je nic, prostě 2 kW píky. Druhá věc je, že 4 panely jsou strašně málo jakoby na pěťově a většina střídačů dneska chce 7, 8, 9 panelů, aby vůbec naběhla. Jo, takže ty musíš někde najít prostor, kde dát 7, 8, 9 panelů, který všechny budou fungovat zároveň. Ne, že tam dáš 8 panelů a půlka z nich bude vypnutá kvůli optimizéru. Jo. Můžeš tam dát string třeba 10, ale vždycky počítat z toho, že minimálně těch 7 jakoby z těch 10 pojede. Jakmile by ti to spadlo, prostě postupně už by to nefungovalo, už ani ty optimizéry by tě nezachránily. Co je tady druhá možnost? Využít, tady máš garáž, předpokládám, tenhle ten přístřešek. Jako garáž vystání, no. Super. To má takovou jako plošší střechu. Tam je asi nějaký úplně mírný sklon, takže tam by šla udělat nějaká střešní konstrukce, šlo by tam ty panely nasázet taky, tady by se jich vložilo docela dost a nasměrovali by se tak, aby měli stejný úhel, vlastně jako ty panely na té střeše, aby se to právě mohlo spojit do jednoho stringu, jo, aby to mohlo fungovat. Co je trošku problém, tak problém je opravdu ten obrovský ořech. Jo. Ten je už pomalu vyšší než střecha, takže on i teď vlastně v létě vrhá stín prostě na tu střechu. Jo. To znamená, tady by to jakž tak fungovat mohlo. Pokud bys chtěl využít tu část, kterou jsem tady znázornil červeně, tak tam by to prostě bez pokácení toho stromu nefungovalo vůbec. A teď si řekni sám, jo, stojí ti to za to, jako kácet ten strom prostě, který tvoří jakoby tvoří to místo, v kterém ty žiješ. No, to je právě ono, no. Prostě je to jako problém, no. A zaslouží si to ten strom prostě, abys ho pokácel kvůli tomu, že tam dáš jako 4 panely, jo. Za prvý to úplně změní ten ráz toho místa a za druhý, jaký z toho bude ten přínos. Jo. Takže tohle je prostě ta kombinace vlastně toho stromu plus ta členitost té střechy, jo, opravdu to není úplně ideální. Hmm. Můžeme se podívat ještě na druhý obrázek. Plus ještě vlastně tady ty dva komíny, že jo, což je další věc, která tam vlastně vrhá potom stín třeba v různou dobu. V zimě jsou stíny dlouhý. To znamená, ty komíny v zimě opravdu vrhají hodně dlouhý stíny. Naštěstí ty máš ty komíny opravdu přímo v hřebeni, jo, což je v pohodě. Jo. To znamená, ty komíny budou vrhat kousek vedle toho hřebenu a pak jakoby přes ten dům vlastně na tu druhou stranu střechy, kde nic není, kde žádný panel nebyl. Tady vlastně sám i vidíš, že kdyby my jsme řekli, že osadíme jako severozápadní panely, což fakt jako téměř nemá význam, tak vlastně tam bude přesně na ty severozápadní panely bude svítit ten stín z těch komínů. Plus teda budou navíc sami jako ve stínu. Jo. Ono to takhle, jo. I ten severozápad se osadit dá. Jo. On bude fungovat z takzvaného ambientního světla, který popravdě řečeno, třeba v zimě, jo, je to ambientní světlo jako majorita toho, co ty vůbec jako získáš. Občas slunce jako vyjde, probleskne, něco vyrobíš, ale po většinu dne tak jako pološero, ty ani nevíš, kde to slunce pořádně je, takže tam by, je to divný, ale tam i ten jako severozápad by fungoval. Ale je otázka, kolik by stala ta investice do těch panelů severozápadních a do té konstrukce těch severozápadních panelů a jaký by byl energetický výnos. A ten energetický výnos by byl třeba jenom 30% nebo 20%, můžeme se pak přímo do grafu, můžeme to nasimulovat i v nástroji simulačním, toho normálního výnosu. To znamená, že doba návratnosti by se ti prodloužila, jestli by to bylo 30%, tak by se ti třikrát prodloužila. To prostě nedává ekonomický smysl. Jo. Pro hračičky to je, pokud chceš mít jako na střeši hodně panelů, chceš to ukázat sousedům, osaď si je klidně i na severní střechu. Jo. Ale pokud tam máš nějaký vstup jako ekonomický, tak to smysl nedává. Jasný, no. No, takže to je, co se týká té střechy, no, která v podstatě, jakoby, takže jediný vlastně by bylo možnost to dát tady jako na ten přístřešek, kde i tak je to jakoby diskutabilní, potom je tady kolem jsou taky stromy, ale tohle jsem chtěl právě říct, že pak je ještě pohled, že jedna věc je, že když se podíváš do Google, že jo, na ty mapy, tak díky tomu, jak ta mapa je vlastně postavená, že dole je jich, že jo, tak ty vlastně přímo si můžeš jako říct bez nějakých nástrojů, prostě vidíš přímo, jak ten barák je postavený, to je jakoby nejjednodušší, co můžeš udělat, což v podstatě bylo tohle, ale tohle to jako ukazuješ, tak to je nějaký nástroj teda, který umožňuje. Je to úplně jednoduchá apka. Ta apka funguje i s rozšířenou realitou, případně funguje nad grafickýma podkladama, vlastně mapovejma, kdy ona ti namaluje pro daný bod vlastně na Zemi, ti namaluje východ, západ a cestu slunce v průběhu vlastně roku.
Jo? Takže třeba tady ten první obrázek, co se koukáme, to je vlastně dnešní den, třeba dneska je léto, jo? A je vidět vlastně, že slunce vychází v 6 hodin, kde asi vyjde, takže ty se potom podíváš, na kterou část té střechy ti asi bude svítit. Jasně. Pak se to slunce posunuje, vidíš, že ve 12, jo, už ti bude svítit cca tady a zapadá asi ve 20 hodin večer zase v této oblasti. Jo? Takže ono, když se na to podíváš teď v létě, jo, a teď jsme zrovna jako uprostřed prázdnin, takže to jako je ideální období z hlediska toho, jak dlouhý je den a jak to slunce jako brutálně paří, tak tady to vypadá ještě docela dobře, jo. Že dokonce by se dalo říct, že v létě by i na tu severozápadní stranu ve 20 hodin mohlo něco svítit, ale ve 20 hodin už to slunce bude tak nízko nad tím obzorem a bude mít tak jako slabý výkon, že to jako nemá moc cenu. Ale budiš, to léto, dejme tomu, ale teď se podívej na zimu, jo. Zima je tady ta modrá a vlastně to slunce vyjde až v 9 hodin, to ještě nebude vůbec svítit, svítit začne v 11, bude svítit 3 hodiny, 3-4 hodiny, ve dvě hodiny zapadne, prostě, nebo začne jako z hlediska solárního výkonu přestane mít jakoby zisky, zapadne v 16. Jo? A kde zapadne? Na té mapě to někde úplně jinde. Jo? A vlastně to, co se vždycky hledá, tak se hledá ten kompromis mezi tou letní, tím letním maximem a tím zimním. Optimalizace na zimu versus optimalizace na léto. Jo? Takže to, co by ti tady v létě jakž tak fungovalo, tak OK, v zimě by to nefungovalo vůbec. A ty bys pravděpodobně i tady z pár těch panelů na tom přístřešku a na té střeše měl v létě v průběhu dne jakoby tolik zisku, že bys to nedokázal v ten daný den spotřebovat, ale už na podzim bys auto nabíjet nemohl. Takže v té tvý kombinaci s tím EVčkem my se bavíme o tom. Naházej nějakou konstrukci a panely tady na přístřešek pro auto a můžeš tím 4 měsíce v roce pomáhat nabíjení toho auta. Ale nečekej od toho 9 měsíců. 9 měsíců bys mohl čekat, kdybys měl ideální jižní střechu. Anebo super východ a super západ. Tam by to mohlo fungovat 9 měsíců. A dokonce bys třeba ani nepotřeboval tu distribuční síť. Mohlo by to napájet přímo jenom ty panely, kdyby to bylo 10 kW píku. Tady na ten přístřešek se 10 kW píku nevleze, tady se vleze 10 panelů, takže to bude 4-5 kW píku, což ti pomůže v tom nabíjení toho auta, ale určitě ne na podzim. No a to ještě ke všemu se dostáváme vlastně do hlavního důvodu, jako proč to potřebuju řešit, protože já mám dům, který je vytápěný v podstatě přímotopama, okay. To znamená, mám tarif D45D. Jasně, mám podobný tarif. A tím pádem mám jako poměrně velkou spotřebu, mám nějakých 26 MWh jako za rok a většina z toho je samozřejmě v zimě teda. Jo. A teď samozřejmě to, co jsme si říkali, že o tom topení tou fotovoltaikou, že v tom díle, tak je mi jasný, že fotovoltaika mi s tím nepomůže. Ne. Jo? Takže teď se dostáváme právě do toho jádra pudla, že v podstatě se tady bavíme o tom, že kvůli EVčku by se mi to vyplatilo 3 měsíce v roce, kvůli topení už vůbec. Vůbec. Takže dostáváme se k tomu, co bych s tím teda mohl udělat, abych v té dnešní době, kdy prostě ty ceny, ty elektřiny letějí nahoru, tak vlastně jakým způsobem se proti tomu ochránit a jestli teda je fotovoltaika něco, co by mi s tím pomohlo. Hele, v podstatě já, když nad tím přemýšlím, jasně, u tebe ty nájezdy tím EVčkem jsou jako nějaký, ale ty jezdíš hodně třeba i delší trasy, občas děláš nějaký testy, občas máš půjčený auta, supercharger máš zadarmo, pokud vím, od Tesly, že jo, nabíjení na superchargeru. A supercharger máš kousíček tady. Jo. No to ne, mám ho jako v Praze na Vesci, ale no. Jako jasně, no. Jo, to znamená, pokud jdeš někam daleko, ty se stejně dobiješ toho SCčka zadarmo a pak můžeš prčet přes celou republiku k dalšímu SCčku, jo. Takže mě zrovna jako, je to jako zvláštní, ale pokud má někdo supercharger zadarmo a prostě Teslu, tak vlastně o to míní mu ta fotovoltaika jako dává význam, jo. Rozumíš mi? Ekonomicky. Jo, je to jako fajn, že bude moc jezdit kolem komína, dobíjet si, jo, to jako je prima, ale vlastně tobě to neušetří žádný peníze. Jo, ty by si z doma dobil, já nevím, na 50 km, pak by si dojel ke SCčku a je to. Jo. Takže u tebe přímo to moc smysl nedává, u toho topení to nedává smysl vůbec, ta fotovoltaik, a ta nedává smysl jako nikomu. Jo, to se dá kombinovat s tím tepelným čerpadlem, může to nějak pomáhat, ale jak jsme se bavili v tom videu, dá se topit fotovoltaikou v prosinci, fotovoltaika fakt jako topení nepomůže. Jo. Takže pro tebe, než vyhazovat peníze za solární panely, střídače, baterky, firmu, konstrukce, hliník, všechny tyhle ty blbosti, smlouvy, projekty a tak dál, tak je vlastně lepší zateplit ten barák, udělat energetický úspory. Tak a to je právě to, co jsem chtěl říct, že já vlastně tím, že ten barák je takhle starý, tak mám takový ty typický prostě zdi z té doby, to znamená, že zvenku je to kámen, zevnitř je to vepřovice, jsou to 80 cm zdi,
což samozřejmě třeba na léto je super, protože je to vlastně taková přírodní klimoška, což zase, že to takhle jasně, fungovalo. Akorát, že dřív ve prostředku toho domu, to už teda my jsme zažili už jenom zbytky, už to bylo rozbourané, ale dřív vlastně ve prostředku toho domu byla obrovská kameninová pec, že, která vlastně zasahovala do všech místností, jo, byla udělaná jako vlastně, jo, že vlastně každý ten roh té pece zasahoval do jedné místnosti. Oni prostě oni jako zatopili, že, a vytopili tím celý barák, že, z prostředka. Jo, a tím pádem, jasně, oni topili prostě celou zimu, takže samozřejmě roztopili, rozhycovali ten barák a pak to jako se naakumulovalo a takhle to fungovalo. Tady v podstatě je problém ten, že my to topíme teď elektřinou a samozřejmě je to velký problém to vytopit. Takže jednoznačně z toho všeho, co jsme si říkali, přesně mi dává smysl jakoby jít, dát ty peníze hlavně do toho zateplení. Určitě do těch úspor, no. Protože vlastně, přesně tak, protože vlastně tím pádem, to je takový to, jak se anglicky říká low hanging fruit, to je to nejnižší posazený ovoce, protože to je jako nejmenší investice, která okamžitě přinese výsledek. Takový to druhý teda, co bych mohl udělat, tak je asi nějak vyřešit, že jo, to topení. Ale jako určitě, no. V podstatě, my teda je to díl o fotovoltaice, jo, ale jako reálně se tady dostáváme k tomu, že pro takový ten typický 200-300 let starý český barák je ta fotovoltaika až to poslední, co na něm dává smysl. Jo, tam to prostě vůbec nemá smysl začínat fotovoltaikou. Mnohem lepší je vyřešit zateplení, pokud to jde, vyměnit zdroj tepla za nějaký jiný. Tam já nejsem úplně odborník, to jako ti úplně neporadím, ale určitě. Jo, jako je elektrický topní kabely, jo, a přímotopy, to je prostě energeticky strašně náročný a je to něco, co si nevyrobíš doma sám, ani si to nemůžeš naskladnit. Jo? Tam hlavně problém je, že palivo pro elektrické topení si nemůžeš jako naskladnit do nějaký maštale nebo prostě do nějakého přístřešku. Zatímco i kdyby to bylo pitomý neekologický uhlí, tak ty si to uhlí koupíš klidně na 3 roky dopředu. Jo? A někde si ho tady prostě vysypeš a budeš jako 3 roky zahedžovaný, budeš vědět, za jakou cenu budeš topit. U té elektřiny to nevíš nikdy. Ten samý problém, i když ne až tak brutálně u plynu, plyn se dá aspoň dát spadu nějakého zásobníku a lidi to používají, že mají zásobník třeba na půl roku nebo na rok toho plynu, natlakuje se to a oni mají zahedžovanou tím pádem tu cenu, že ví, za kolik budou topit. Jo? Ale lepší jsou ty tuhý paliva, které se prostě dobře skladují. Je tam samozřejmě problém, ty úplně levní paliva, jo, a ty paliva, které se dají skladovat lehce, jako je dřevo, uhlí a tak dál, možná nějaký pelety a podobně, tak jsou jako pracní. Jo, to znamená, ty vždycky vlastně hledáš ten balanc mezi tím, jestli to topení bude jako komfortní a pohodlný, ale drahý, a nebo jestli to topení bude jako levný, špinavý a hodně se napracuješ. A o tom to vlastně je. Jo. A my všichni jsme postupně, všichni hodně lidí přecházelo na elektrický topení nebo třeba na tepelný čerpadla, protože hlavně chtěli ten komfort. Jo. Chtěli prostě, aby to bylo v pohodě a energie byla levná. Jo, to samý plyn. Ten plyn byl levnej, přešlo se na ní, protože to dávalo smysl. Bylo to bez práce, není to špinavý, nemusíš to furt jako čistit, nemusíš nikde nosit nějaký ošatky s uhlím, prostě super. Jakmile se zdraží ten vstup, tak najednou už přemýšlíš, že možná by ti třeba nevadilo, Ondro, že bys jednou za čas tady nasekal něco na špalku, viď? A pak bys to třeba někde naskládal do předsíně a občas bys tam hodil nějaký poleno. No, tak já teda naštěstí tady jako mám nějaký krby jako dole a nahoře, ale bohužel prostě jsou jenom jakoby designový, takže neplnějí tu funkci akumulační. Topit se v nich dá, předpokládám. To jo, no. Není to jenom jako designový fake, topit se v nich dá, ale nechceš v nich topit celý den, že jo? No, protože prostě, že jo, tak tam většina toho tepla vyjde komínem, jo. Nemá to ten efekt, jako který by byl potřeba, aby to mělo hodně tu akumulační funkci, no. To jako na romantiku prostě. Tak, no. Okay. Víceméně, no. No, každopádně ještě teda k tomu topení, tam je přesně, jak jsi říkal, já mám ještě ke všemu, k těm přímotopům, mám teda podlahový topení, který je taky vlastně drátem, takže tady jednoznačně za mě dává jako největší smysl v podstatě mít to všechno ve vodě. Určitě. To znamená, jak vlastně ve stěně, nebo jakoby ty radiátory pod oknem mít vlastně vodou, tak i pokud chcete mít vlastně podlahový topení, tak je mít taky vodou, protože tam je právě potom ten benefit toho, že máš jako médium, který nese to teplo, ale to vlastní generování toho tepla už může být jako různý, že jo? Jo? Takže když prostě bude levný plyn, tak to může být plynový kotel, když ho zdražej, tak ho můžeš vyměnit ten plynový kotel za něco jiného a dává ti to tuhletu variabilitu, kterou já a vlastně ani ty nemáme. Já to mám úplně stejný, jo. Takže to je ta chyba, kterou máme my.
Takže tam je potom problém toho, že vlastně pro nás ta rekonstrukce je prostě masakr, že? Protože pro nás to znamená jako rozkopat vlastně všechny podlahy v baráku, rozkopat zdi, že jo, prostě udělat vlastně rozvody. Ondro, nejsou to jenom podlahy a zdi, jo, jako ono, když budeš chtít třeba udělat podlahový topení, tak když se podíváš do toho datasheetu vlastně nějakého výrobce, jo, tak tam je napsaná skladba té podlahy a ta skladba bude mít nějakou výšku. Jo. Může to být, já nevím, 6 cm, prostě, že budeš potřebovat, jsou i menší, třeba 2 cm, jo. Je otázka, jak jsou drahý zase na vstupu, jo, ty materiály pro tady ty jako super tenký, ale většinou je to 5 a více cm. Jo. A teď je otázka, jestli ty bys tady vůbec získal 5 a více cm podlahy, jo, v celém baráku. Mohlo by se stát, že ne, třeba tady bys mohl mít problém tady v tom horním poschodí vlastně, v podkroví. A co by se pak stalo, že bys tu podlahu vlastně musel třeba o 3 cm zvednout? To znamená vybourat všechny dveře, které tady máš, a schody. Schody vlastně najednou se ti ten poslední schod se ti zvětší. Takže buď to budeš furt zakopávat, anebo se musí přejat celý schody. Jo. To vlastně znamená, že když si to jako představíš, pokud bys chtěl zůstat u podlahového topení a vyměnit ho vlastně z toho elektrického drátového na to luxusní, který je prostě vodní a umí mixovat ty zdroje, tak musíš rozbourat všechny podlahy, pravděpodobně vybourat všechny vnitřní dveře, pravděpodobně možná vybourat i vchodové dveře, pokud by se ten problém zjistil i vlastně v přízemí s tou výškou podlahy, vybourat i vchodové dveře, opravit i schody, prostě to je katastrofa. Jo? A všechny umyvadla a všechny vypínače se ti posunou o ty 2-3 cm níž, jakoby opticky. Jo? A to samý okna a jejich parapety se ti jakoby posunou níž. A ty třeba máš kuchyňskou linku, že jo? A ty máš kuchyňskou linku, jestli koukám správně tady vlastně, v tom horním poschodí. A dejme tomu, že tady v tom horním poschodí by opravdu nešlo jít jako dolů, ale musela by se ta podlaha zvedat. To znamená, ty musíš vybourat i tu kuchyňskou linku, protože ty nemůžeš zalejt jako do betonu, jo? Takže ji musíš vybourat, udělat podlahu a pak na to postavit novou kuchyňskou linku. Nebo možná by šlo nechat tak, jak je, a sebrat jenom z těch nožiček, co tam jsou, třeba ty 2-3 cm. Pokud by ten rozdíl byl fakt jenom tak malý. Jo. Ale vidíš to sám, že vlastně, když to vemeš takhle jako komplexně potom, tak co ti z toho baráku zbyde? Tak jsou základy vodový zdi. Ty bys to musel fakt jako rozmlátit úplně celý. A teď je otázka, jestli dům, v kterém ty bydlíš, máš v něm všechny věci nastěhované, máš v něm svoji rodinu, máš k němu nějaký citový vztah, jestli fakt se chceš pustit do něčeho takového obrovského. Protože když si představím, že by ten dům třeba někdo koupil, tak pro něho to nebude problém vlastně jako mentálně, protože ten dům bude prázdný, on bude bydlet někde jinde, nebude tam mít svoje věci, nemá k němu ten citový vztah. Pro něho ta rekonstrukce je vlastně úplně jako v pohodě. Jo, on by to stejně udělal. On by pravděpodobně stejně si nějakou rekonstrukci udělal. No, tak většinou jako chceš si to nějak předělat, třeba chceš tam mít jiný podlahy, prostě a tak dál, no, něco. Koupelnu třeba si předěláš, vlastně. Jo. Krb chceš nějak jinak, prostě linku chceš třeba novou kuchyňskou nebo jiný typ, jo. Takže pro toho člověka, který přijde do nemovitosti, která třeba není úplně ideální, tak ta rekonstrukce vlastně není mentálně tak bolavá jako pro tebe, protože ty tady bydlíš, sedíš na té sedačce a teď si představuješ, co všechno musí jako přijít pryč. A kde budeš bydlet? No a to je další věc, že vlastně v tu dobu ty rekonstrukce ty se fakt musíš odstěhovat, protože prostě to je takový bordel z toho, že to je šílený. Jako. No. Takže z toho pohledu vlastně to zateplení je jako nejmenší bolest, protože to je zvenku, že jo, tak to v tom můžeš bejt. Ale stejně, no, taky jako to není úplně ideální, ale prostě je to něco, co je jako ještě snesitelný, ale to je rekonstrukce toho topení, to je brutálno. Ještě jedna věc, když už teda prosím tě budeš bourat úplně všechno, tak mě napadlo, že vlastně jak máš ty tři vikíře, jo, ta samostatný, takže bys vlastně mohl udělat jakoby jeden velký, který by byl téměř tak velký, jak je celá ta plocha té střechy. On by samozřejmě potom na té vrchní části neměl úplně optimální sklon, byl by jako hodně nasměřovaný k obloze, a tam bys ty panely pak nasázet mohl, jo. Takže pokud bys dělal rekonstrukci, zjistilo by se, že se stejně musí pokácet ten ořech z nějakého důvodu, možná třeba, já nevím, byl by už jako starý, nebo přijel by se měřáb, drcnul by do něho, tím by ho třeba nějak poškodil, jo. Tak pokud by si pokácel ten smrk, udělal bys tady jeden velký výkýř, ono to občas na některých barácích je vidět. Nevypadá to tak hezky, jak tady ty samostatní, ty jsou jako designově mnohem hezčí. No právě proto jsme to chtěli, aby to vypadalo prostě jako starý barák, ano. Aby to mělo prostě tohle tu patinu. A tohle se nám přesně nelíbilo, ten jeden ano. Prostě. Ale funkčně je to vlastně lepší, no, ze tří důvodů. Lepší pro solární panely, získáš jednolitou plochu. Je to lepší pro tebe, že ve vnitřku vlastně máš plochu navíc, jako podlahovou, kterou můžeš využít a nemáš tam tu šikminu té střechy. A za třetí, kdykoliv na baráku uděláš nějakou bradavici nebo bouli nebo něco takového, tak zvětšíš plochu baráku, ale moc nezvětšíš objem. A plocha toho domu je to, kde uniká to teplo. Takže vlastně ty, když by si ty vikíře jako
sjednotil, tak vlastně ti zmizí ty plochy, kde ti uniká teďkonc to teplo. Jo? Což při tom zateplení má smysl zaměřit se na všechny detaily, kde uniká to teplo. Ne na, na tu největší, nejploší zeď a tam jako plácnout dva bloky polystyrenu, ale právě na ty tepelné mosty a na ty plochy, které jsou vlastně zbytečné. No, což se dostáváš ještě jako na další věc, že tady není jenom zateplení, jako samozřejmě, co se týká jako obalu, to znamená, to je jako nějaký ten polystyren, ale vlastně zateplení i střechy, kterou teda já mám vlastně 16 mm plus 4, to znamená, to jakoby, což není jakoby tak špatný, ale prostě není to jako ideální, protože stejně tam mezi tím my jsme chtěli, aby byly vidět ty krokové, a takže není to úplně ideální. Ale každopádně dneska už zase se to dělá, jako to bylo dělané, nevím, před 20 lety, takže dneska už ty technologie jsou zase jinde, ty izolační materiály jsou jinde, blablabla. Bla, bla. Takže samozřejmě by to šlo udělat líp. A to je jedna věc. A další věc jsou okna, kde dneska vlastně už máš taky jako možnost mít třeba 3 vrstvy okna. My máme vlastně jako jenom 2 vrstvy, protože tenkrát zase před těmi 20 lety, když jsme to dělali, tu rekonstrukci, tak ty 3 vrstvy byla úplná novinka, která stála raketu. Jo. A prostě tohle to byl jakoby zavedený standard, tak se říká, že prostě to jako to už tohle jako bude posun, že jo, oproti tomu se tady bylo, protože tady byly takový ty klasický starý, že jo, kastláky. No, prostě ty dvou okna, že jo. Takže oproti tomu samozřejmě to bylo jako lepší, no. Takže i okna píšu na ten seznam. Takže samozřejmě jako ideálně, a to se právě dostáváme k tomu, že v podstatě seš jako prostě směřuješ k tomu, že ideální je mít opravdu pasivní dům, že jo? No, jako bez debat. Tam potom opravdu dáš vlastně minimum zatopení a pak opravdu už seš u toho, že vlastně už ta spotřeba té energie se v podstatě přes celý rok rovná tomu, co ty vlastně spotřebuješ jako mimo to topení, a pak podle mě začíná ta fotovoltaika dávat jako velký smysl. S tím ale, že samozřejmě přes zimu všechno nepokryješ, jo, ale když to doplníš jakoby baterkou, protože zase potom už máš tu spotřebu tak malou, že ta baterka by jako pokryla. Z mých zkušeností, i kdybych odečetl jako spotřebu tepla, jo, a fakt bych nechal jenom panely, jenom kvůli elektrickým spotřebičům a tak dál, a to do toho nepočítám elektromobil, že já ještě nemám elektromobil, tak přesto jsou v zimě 2-3 týdny vždycky za sebou, kdy ani ta velká baterka ti nepomůže. Já mám teď baterku 50 kWh, což je opravdu jako hodně, jo, je to jako ekonomicky to smysl nedává, a zjistil jsem, že to nedává smysl ani technicky, jo, že ani ta 50 kWh baterka neudrží ten dům v chodu díl než cca týden, jo. A v zimě jsou období, kdy slunce nesvítí 2 týdny v kuse, jsou, jo. Takže ani ten úplně pasivní dům bys nemohl mít jako zcela bez přípojí elektřiny, respektive mohl, ale musel by si se značně snížit komfort, jo, a vysvětlit to rodině teda, jo, že teď bude jako černá hodinka, vařit budeme jako, jo, na šiškách a podobně, není problém, to by jako šlo, pokud to rodina akceptuje, jo. Ale je to tak, máš pravdu, pokud postavíš prostě ten barák od základu, aby měl nízký tepelný ztráty, jo, ideálně třeba ten pasivní, prostě nízkou tu povrchovou plochu, že jo, ideální střechu může být klidně plochá s orientací na jih, aby mu nestěnili horizont, to znamená třeba hory, my jsme tady vlastně jakoby ve svahu, tady máš kolem sebe kopečky, takže i ty hory jsou důležitý, protože že jo, někde slunce vyjde v 9 hodin, no ale za kopečkem, a ty ho vidíš až v 10, až přeleze třeba ten kopec, jo, takže to je v některých lokalitách taky důležitý. No, to třeba u mě je to obráceně. Ty to máš v pohodě. Já jsem na kopci, takže u nás to vychází dál, ale naopak západ je problém. Je vidět vlastně tady v tom, ano. Kde vlastně naopak to zapadá právě za kopečkem, takže proto tady je ta, to, a to podle mě ještě tohle... To ani nezohledňuje horizont. To ani nezohledňuje pouze hodiny plochu, okay. Ale nikoli v horizont, který ty vidíš z toho daného místa. Jsou i aplikace, které zohledňují i horizont a řeknou ti, že z tohohle místa už to slunce vlastně zmizí dřív. Jo. Takže určitě. Víš co, ale Ondro, já vidím jako problém, že prostě, a jako obecný, jo, spousta lidí by chtělo prostě mít jako nízký životní náklady, jo? Protože je má z nějakého důvodu vysoký. Ale vlastně jakoby tenhle problém nejčastěji mají právě ty lidi, kteří vlastně nemají ty peníze a žijou ve starých barákách. Proč žijou ve starých barákách? Protože nemají na to postavit si novej. Nemají na to, aby si třeba udělali pořádné zateplení. Nemají ani na novej kotel. Tím pádem vlastně jsou v tom problému jako víc a víc namočený. Jo? A naopak ten, kdo na to má, jo, tak ten to vlastně nepotřebuje, protože mu je úplně jedno, jestli za tu elektriku zaplatí 50 nebo 100 tisíc ročně. Mu je to fuk. Jo? Ten to udělá jenom jako, že ho to baví, nebo že je to prostě fanda, nebo ano, myslí ekonomicky, ale reálně drtivá většina české populace, pokud má jako problém s tím ufinancováním toho svého jako energetického příjmu a výdaje
z hlediska domácnosti, tak je to z toho důvodu, že oni mají rovnou už špatnou tu lokalitu, prostě kde bydlejí, a špatný ten dům prostě, a nemají na to udělat jako komplet rekonstrukci a všechno to prostě vyhodit do luftu. Jo. A i kdyby na to měli, a teď by to celá republika začala dělat, že by všichni začali rovnat ty baráky se zemí a stavět si tady nový passive housy, tak by ceny prací a stavebního materiálu vyletěly prostě do nebes. No což už dneska jako jsou stejně tak v nebesích, jak ten materiál kvůli covidu a podobně, tak vlastně i teď kvůli té krize energetické. Tudíž mě tady ty rady, jakoby, je to pravda, pasivní dům pomůže, elektromobil pomůže, fotovoltaika pomůže, jo, super topení, úsporný pomůže, prostě používat, já nevím, biomasu nebo obnovitelný zdroje na to topení, skvělý prostě, jo. Ale v reálu to pomůže zase, no, to jsou rady prostě pro ty bohatý lidi. Jo, taková ta střední třída na tohle to musí šetřit nějakou dobu. A pokud s tím lidi nepočítali už z minulosti a nemají dneska ten finanční polštář, aby to mohli udělat, tak to, že jim někdo v novinách řekne, že si mají utáhnout opasky jako houtky, tak teď už jim to fakt jako nepomůže. Jo. No mně trošku přijde jakoby smutný, že teď jako nechci zabíjat nějak do politiky, ale že vlastně vláda jakoby řekla, že nenechá nikoho padnout a že vlastně bude nějaká i ten tarif elektro, ale podle mě by místo toho dávalo smysl fakt jakoby ta pomoc těch investic jako do toho zateplení, než jako těm lidem platit tu elektřinu, která jako stejně to všichni musíme zaplatit potom a jakoby, no ale to fakt, to jsme v úplně jiných debatách. To asi necháme na jiný kanál. No. Přesně, jako to sem nebudem zatahovat. No. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. Každopádně ještě mě napadlo teda jedna věc a to je, my jsme to tady vlastně neotevírali ještě nikdy, ale ono je, že sluníčkem se dá topit nejenom tím, že vlastně to dáš do solárního panelu, uděláš tu elektřinu, ano. Pak vlastně přes nějakou tepelnou spirálu vlastně topíš, jako, ale jako bylo to vlastně daleko dřív než soláry, já si to pamatuju ještě za Komančů, už to pár lidí mělo. A to jsou vlastně ty trubky, které vlastně nahřívají vodu normálně. Tomu se říká fototermika. Nebylo by to lepší? Jako? Hele, mohlo by být. Jak říkám, říká se tomu fototermika, je to vlastně přímý ohřev vody ve speciálních solárních kolektorech, tam to funguje vlastně bez elektřiny, někdy se k tomu dává cirkulační čerpadlo na elektřinu, kterou musíš mít buď co někde bokem, nebo nějaký malý solární panílek, který pohání to čerpadlo jenom, ale ten přenosný energie tam je přímo ze sluníčka. Na topení ti to jako nepomůže, o tobě samozřejmě ani mě vůbec ne, protože my máme ty dráty v podlaze, my tam nemáme tu vodu, ale kdybys tady tu vodu měl, jo, kdybys tady měl tu vodu, tak tam ti to zas moc nepomůže, protože když nesvítí sluníčko, tak proto je zima a proto to nebude svítit a to je hlava 22. Jo. Z hlediska účinnosti, ty fototermiky je víc typů. Jsou deskový kolektory, jsou vakuový kolektory, pak jsou pravděpodobně nějaký jiný, já se v tom nevyznám tak detailně jako ve fotovoltaice. Oni mají super účinnost, ale hlavně v létě. Jo. Znamená, ta fototermika je super na ohřev teplé užitkové vody, kde funguje fakt skvěle, stačí mnohem menší plocha, než co bys potřeboval pro solární panely. Je to ideální na ohřev vody v bazénu třeba. Jo. To na TUVčko, bazén, tam to funguje. Občas někdo, když má akumulační nádrž a má do ní vodní akumulační nádrž na topení a má do ní víc zdrojů, má do ní třeba kotel na uhlí, má do ní třeba topnou spirálu, tak si do ní zavede i tu fototermiku, aby pomáhala vlastně v těch přechodných obdobích na jaře a na podzim. A ona pomáhá, jo. Ale paradoxní je, že pokud je jako úplně mega vlastně zima, jo, tak je opravdu venku zima a tam v tu chvíli vlastně se už promění ta křivka té účinnosti a líp fungují solární panely, než vlastně fototermika. Jo. Ale záleží to od typu. Jo. Třeba ty vakuový kolektory, ty nejsou tak špatný, ty fungují jako velmi dobře i vlastně v zimě, jo, nebo vyloženě kolem prosince, když vysvětne sluníčko, tak velice rychle by dokázali třeba ohřát trochu té teplý užitkový vody. Ale pořád to není jako přelomový řešení. Jo, pořád. A je tam ta druhá věc. Je to poměrně těžký, je to jako instalatérská věc, jo, je tam voda, v té vodě nějaký glykol, jo, nějaký prostě de facto chladivo, jakoby, jo, který není úplně ekologický. Jo. Kamarád to má, jednou to sundával ze střechy, aby si udělal právě místo na fotovoltaické panely, trocha toho glykolu mu vytekla na zahradu a to vypálilo během jednoho týdne absolutně žlutý flek. To je prostě neskutečný pesticid. Nevěděl jsem to, že to je takhle jako jedovatý. Takže je otázka, jak chceš mít a jednou za čas se to musí vyměnit. Jak říkám, v tomhle se úplně nevyznám v té technologii, ale možná jednou za deset let se to bude muset nějak jako vyměnit, jo, a tak dále. Takže jsou s tím spojeny nějaký servisní náklady. No ono, ty si, že jsme se bavili o tom, že ty panely ideálně by měly mít kolmej sklon ke sluníčku.
A tady u těch panelů je to taky, nebo u těch... Hele, takhle, jak říkám, nevyznám se v tom, většinou to lidi dávají přímo na střechy, někdo to má na zahradě, a co jsem koukal, ta orientace je velice podobná. Dává se to na jižní střechy a orientuje se to kolmo ke slunci. Jo, takže evidentně. Je tam ale obrovská výhoda, zatímco jakoby fotovoltaický panel bere určitý vlnový délky, jenom a z těch vyrábí elektřinu, tak ten fototermický má mnohem jako širší spektrum, že on bere to teplo. A toho tepla je tam fakt jako hodně v tom slunečním záření. Jo. Takže když zrovna svítí, tak to funguje fakt dobře. Jasně. Ale pokud je jako pod mrakem, tak to může fungovat hůř. Jo. Teď mimochodem, otevřením téhleté pandořiny skřínky rozpoutáme pravděpodobně jako obrovskou brutální debatu, protože je spousta lidí, kteří zastávají fotovoltaické panely. Je obrovský jako množství lidí, kteří zastávají fototermické panely. Jo, to jsou tady tyhle ty s tou vodou. A pak jsou lidi, kteří mají jako oboje třeba. Ale každý na jinou stranu. Jo, že třeba dali, já nevím, na jižní střechu ještě za komunistů si dali ty fototermický a pak soláry si třeba dali východ-západ. Jo, prostě, takže ani oni třeba nemají úplně perfektní porovnání, co funguje dobře. Takže ano, ten systém někde může fungovat fajn, ale určitě to není záchrana. Jo, a rozhodně nenatopení. Jasně. No. Čili v podstatě, kdybychom to měli shrnout, tak vyplatí se mi teda vůbec? Ondro, hele, z ekonomického hlediska, ty máš teď před sebou pravděpodobně nějaký kroky, co musíš udělat. A i když já fotovoltaiku neprodávám ani nemontuju, přesto bych byl rád jako fanda do fotovoltaiky, kdyby se fotovoltaiku měl. Hrozně by se mi to líbilo, jo. Ale je to blbost. Ty teď prostě potřebuješ úplně jiné věci než fotovoltaiku. Takhle, jak ten barák teď je, tak se ti fotovoltaika fakt nevyplatí. Ta návratnost by byla šílená, jo, a s těma největšíma položkama energetickýma by ti ta fotovoltaika vůbec nepomohla. Takže zateplení. Jako první. Mimochodem, ještě pár dalších věcí, které jsme neprobrali, jako ty jako zásadní zádrhely, které hned na začátku u instalace té fotovoltaiky můžou nastat. A já zkusím jenom vymenovat, jenom opravdu ty nejčastější. Za prvý, v České republice většinou dává smysl instalovat si hybridní fotovoltaiku ideálně s povolenými přetoky do sítě, abys mohl tu nadbytečnou letní energii prodávat. Buď to ji ukládat do virtuální baterie, nebo třeba prodávat za cenu na burze s tím, že si tam dá nějakou marži ten zprostředkovatel a tak dál. Aby to fungovalo, takhle potřebuješ mít něco, čemu se říká rezervovaný výkon. A ne v každé adrese to jde. Jo, někde už to vedení a ta kapacita toho transformátoru je vyčerpaná, někde to je starý to elektrický vedení, ta distribuční síť a podobně, takže je potřeba si u distributora, což je Pre nebo ČEZ distribuce nebo EGD, ověřit, jestli na té tvojí adrese, když uděláš fotovoltaiku, jestli bys mohl prodávat letní přebytky. Hodně lidí si udělá tu kalkulaci s tím prodejem těch přebytků, ono jim to ekonomicky vyjde, pak udělají projekt, že zavolají firmu, ta udělá projekt, podá se žádost na EGD třeba. A EGD napíše, že ve vaší lokalitě litujeme, můžete si vyrábět elektřinu pro sebe, ale nesmíte nám ji posílat do sítě. Síť už na to nemá kapacitu. A to ti úplně potom bourá některou tu ekonomiku. Takže na to by si lidi fakt měli dát pozor, zjistit si to předem. Druhá věc, co se stává, tak jsou samozřejmě tady ty geografické podmínky, sklony střech a tak dále, to je samostatná kapitola. Je to naštěstí jedna z mála věcí, která se dá pochopit jako selským rozumem, když mám někde za barákem furt stín, nebudu do něho dávat solární panely. Ale pak je třeba třetí věc a to jsou hromosvody. Jo. A většina těch baráků buď to hromosvod vůbec nemá, nebo když ho má, tak ho má nainstalovaný tak, že to potom koliduje s instalací těch vlastně fotovoltaických panelů. Že například ten svod toho hromosvodu vede přímo pod těma panelama, což by nemělo být, protože ty panely vlastně tvoří cívku, tohle tvoří vlastně procházející vodič a pokud někde praští blesk, tak se v tom vodiči se naindukuje napětí a jak ten svod to vlastně potáhne směrem k zemi, tak ta cívka toho stringu solárního to nabere a pošle to do střídače. Nebo se stane, že třeba ten svod vede vedle hrany panelů, pokud by trefil vlastně přímo hromosvod nebo nějaký blízký objekt, jo, 50-100 metrů, tak vlastně zase naindukuje se napětí, půjde po tom svodu a může přeskočit na ty solární panely, a může přeskočit do střídače, vypálí pak celou elektroinstalaci. Takže, a to se vidí hodně často. Hodně často se vidí, že ty montážní firmy namontujou panely, úplně kašlou na to, jak je udělaný hromosvod, a tím vlastně vznikne životu nebezpečný nebo majetku nebezpečný zapojení. Takže paradoxně je možná lepší nemít hromosvod, namontovat panely, pak zavolat specializovanou firmu, aby spočítala projekt na LPS ochranu a dodělala hromosvody dobře, k těm solárním panelům a celému tomu objektu. Je to vlastně lepší případ, než nejdřív mít hromosvod a pak tam poslat někoho, kdo nerozumí hromosvodům a jenom tam nafláká solární panely. Jo? Ten větší odborník a vždycky přijde jako poslední, prostě, tady v tomhletom případě.
jo, když bude něco dělat. No a pak je tam spousta dalších věcí, na co si dát pozor. Je to typicky ten počet těch panelů, jestli má mít do 5 kW, do 10 a tak dál. Velikost střídače, to jsme rozebírali v těch videích. Příliš malý střídač, musí být třífázový, asymetrický. Zase, když nemá ten výkon, budeš často dotahovat z ČEZu. Když ten střídač je moc výkonově velký, máš málo panelů, což byl ten případ toho ČEZ battery boxu, tak to za rok sežere víc, než to samo vyrobí. Jo. Takže těch špeků je hromada. To, co ale může ovlivnit třeba majitel té nemovitosti nebo zkontrolovat si sám, tak jestli vůbec má nějakou technickou místnost, kam by namontoval střídač a baterie. Střídač může být téměř kdekoliv. Ten by de facto mohl být i venku. Spousta těch střídačů má nějaké IP krytí, takže by mu nevadilo, pokud by na něj přímo nepršelo, tak by mu třeba ani nevadilo to, že by byl někde pod nějakým přístřežkem, klidně tady v tom přístřežku pro auto. Baterie ne, ty by opravdu měly být v místnosti a hlavně v temperované. Tady ty litiové baterie, v podstatě všechny tyhle ty modely nemají rády teploty, které se blíží 0 stupňů. Jo? Takže zase v technické specifikaci těch baterií se dá najít, že třeba minimální provozní teplota je 10 stupňů nebo 15 stupňů, něco takového. A pak musíš ty baterky umístit do nějaké místnosti, která má 10 nebo 15, ale zase ne 35. Což je velký problém zase v těch nemovitostech novějších, v těch pasivních domech a podobně, že oni mají třeba technickou místnost, kde samozřejmě nikdy teplota neklesne pod nulu, ta technická místnost je často jako uprostřed domu nebo někde prostě umístěná v tom domě, ale je v ní hrozný horko. Hmm. A ty lidi tam potom dávají větráky, snaží se to různě prostě vyvětrat, prostě teplo, jo, a je to jedno, to teplo se furt jenom točí v té místnosti, ty ho pošleš vedle, ten dům je pasivní, je celý zavřený, z něho to teplo neuteče. Takže se jim to hodně přehrývá. Jo. Tak na to zase pozor v těch nových barácích. No a potom velký pozor na elektroinstalaci. Někde se používá takzvaná TNC instalace. To jsou vlastně jenom dva vodiče. Jo, de facto. Že v každý zásuvce u toho systému TNC je spojený vlastně ten zemnící vodič s tím nulákem. Pamatuješ si to? Možná no, ale to už je dneska dělá. Zakázaný, ne? Je, ale spousta domů to historicky má, protože se ty domy stavěly a revizi dostali v době, kdy to bylo možné. Mm-hmm. Takže pokud máte instalaci toho typu TNC, tak by mohl být problém s instalací fotovoltaiky. Ta potřebuje TNS nebo TNCS, což jsou separátní vodiče, vlastně zeleno-žlutej, modrej a hnědej. Mm. Jo. Takže tohleto. No a pak absolutně nejčastější, s tím se setkávám, tak je to, že nestačí domovní rozvaděč. Hlavní domovní rozvaděč, otevřeš ho, většinou má formát A4 a je úplně plnej. Jo. Ta fotovoltaika v podstatě v tom hlavním domovním rozvaděči většinou potřebuje jednu volnou lištu, když to řekneš zjednodušeně. Jednu volnou lištu. Vždycky tam pak jsou nějaký přídavný rozvaděče, ale tam se nějaký kabely vracejí, dávají se tam nějaký měřiče, proudové sondy a tak dál. Takže pokud máš ten hlavní domovní rozvaděč úplně plnej, tak bude problém. Jo, bude se to muset vysekat a předělat, nebo se vedle přilepí na zeď nějaká jiná bedna, která už nebude od stejného výrobce, nebude ve stejném designu, bude třeba hmoždínkama na zeď, teď to budeš mít na chodbě, všechny návštěvy to uvidí, že to tam máš jak v elektrárně. Jo, takže to jsou takové věci potom, které ty lidi docela jako mrzejí. No a zcela samostatná věc je backup, zapojení vlastně backupových rozvodů. Typicky pokud někdo má ten rozvaděč malej a nemá v něm místo, tak ty instalační firmy mají problém, jak vlastně vůbec vyčlenit okruhy na pájci, které budou zálohovaný. Jo, protože v tom malém rozvaděči se to jako blbě namontuje, jo, blbě se to rozdělí. Takže často nenamontují nic. Takže ty pak máš fotovoltaiku, ale když vypadne proud, tak ti nefunguje vůbec nic. A to je škoda. Jo. Já jsem na to sepsal nějaký článek, kde jsem dal nejčastější vlastně problémy, na co by si lidi měli dát pozor, když zvažují fotovoltaiku. Můžeme na něho pak dát odkaz. Je na tom fóru, na který odkazujeme docela často, www.solarforum.cz. No, tak to bylo docela vyčerpávající. Já bych možná jenom doplnil, že v podstatě pro moje producenty na Patreonu jsme už udělali pár konzultací, vlastně takhle jakoby konkrétních konzultací nějakých domů, protože samozřejmě nejsme schopní tohle to dělat prostě tak, že nám napíšete e-mail, to fakt jako nejde, ale takhle jakoby výjimečně přes ten Patreon to jde a dávali jsme to vlastně k dispozici potom patronům na zhlédnutí, takže pokud máte přístup na Patreon, tak se můžete podívat na nějaký takovýhle konkrétní konzultace, který aspoň za mě si myslím, že je opravdu jako takový nejpraktičtější, kde se z toho dozvíte jako nejzajímavější informace, jakoby hele konkrétně tady. No. Je to o tom, že ani ty, ani já, my fotovoltaiku nemontujeme, ale já už se v tom vyznám hodně, ty každou chvíli čím dál tím víc, začínáš být nebezpečný. A ono je fajn těm lidem, což byly ty tři patroni, vlastně my jsme jim de facto dali takový rady, na co si mají dát pozor, až budou jednat s těma firmama, aby se nezapomněli na něco zeptat. Protože je spousta věcí, kterou prostě člověk předpokládá mlčky, že to jako bude OK, že všechno bude v pohodě,
A ono se pak vlastně ukáže, že ta realizační firma to jako nepředpokládala, že to tak bude. Jo? Hmm. Takže my jsme jim dali vlastně takovýhle rady, na co si dát pozor, co asi fungovat bude, co fungovat nebude. Doufám, že jim to prospělo. No, to já jsem to určitě, no, jako všichni byli spokojení. No dobře, Ondro, tak snad jsme to všechno pokryli, snad jsme na nic nezapomněli a doufám, že pro vás to bylo zajímavé a že teda jsme trošičku jako povodkryli i trošku jakoby stěnou stránku té fotovoltaiky, že není všechno tak prozářeno sluncem, jak by se mohlo zdát. Je to tak. Jo, a že opravdu jako jenom proto, že to je eko, tak to ještě neznamená, že to musí jako vždycky vyplatit. No. Jsme zvědaví, co vy na to napíšete, na vaše komentáře. Ondra to velmi pečlivě, teda na ty jeho videa jsem viděl, že tam strašně pečlivě odpovídá, za což mu hrozně moc děkuju, protože mi tím ulehčuje práci samozřejmě a pro vás tím přidává nějakou hodnotu. Děkujem vám za vaši pozornost a budeme se těšit zase někdy. Tak jo. Ať vám to proudí. Ale Ondro, ten rozvalič je dobrý. Ty tady máš celou jednu volnou lištu. Samozřejmě je otázkou, jestli ta lišta tady zatím je opravdu volná. Občas tam jako bývají třeba různý spojky prostě a tak dál. Ale to se pak může mrknout a tohle je ideální. Když máš takhle jednu volnou lištu, tak na fotovoltaiku ideální. Jo, tady se to vleze a v technické místnosti už budou jenom rozvaliče k té fotovoltaice. Takže hele, ten barák není úplně špatný. Říkám si, že tyhle ty problémy nebudu mít třeba jenom já. A tím pádem, jestli jste firma, která dokáže s tímhletím pomoct, určitě se mi ozvěte dole na tenhle ten e-mail a můžeme třeba vymyslet nějakou spolupráci, ať už u mě tady na domě, anebo udělat video vlastně o tom, jakým způsobem se takovýhle problém dá řešit. Děkuju moc a ať vám to proudí.